No, takže tady je skutečně k údivu, co po nás tento fialův spolek chce, když, když toleruje, bez sporu toleruje, ne podporuje fašismus. A jak vidět, nejenom na Ukrajině, ale i u nás. Já si myslím, že lidi jako pan Fiala by měli mít vůbec zákaz vstupovat na takováto česná a památná místa, jestliže podporují fašismus. A to dělá zcela evidentně, protože podporuje sfašizovaný stát na Ukrajině. Takže pan Fiala je hamba našeho národa. Takže je vidět, že pan Fiala je obyčejný šašek, který nezná historii a který nám tady provádí aktivistickou politiku na úrovni pubertáka ze základní školy. Hmm. To je asi stejná hovadina na stejné úrovni. To, co jste akorát slyšeli, je méně než jedna minuta z rozhovoru s panem Martin Kolerem, Martin Koller a Svobodné rádio. Já bych neměl odvahu to tady celé dát, protože z mojí pověstí, já jsem si jistý, že YouTube by mě dali penalty nebo by mě dali další strike. A v druhé řadě, proč to tady nedám, protože to není moje produkce a nebudu krást práci, co vyrobil někdo jiný. Dole najdete odkaz na YouTube kanál Martin Koler a je to to, myslím, že se nepetu, je to tam první video. To, co je zajímavé o tomto rozhovoru, že on to nasolil všem, všude, kde mohl to nasolit, ale ta zajímavá věc, co se mi aspoň dotýká, to je jeden z nejlepších souhrnů, co jsem si poslechl, do dneska, ohledně celá ta situace. Válka Ukrajina, uprchlíci tady, co česká politika dělá, proč Rusi nešli tam a nešli tam, logisticky taky něco vysvětleno a opravdu to stojí za to a dobré zprávy taky jsou, že oba dva, ten, co má ten rozhovor s ním a Martin Koller, samozřejmě mluví o lepší češtinu než já, tak se nebudete muset mučit s mojí gramatikou. Dole je odkaz, koukněte se na to.